Dobrý den, vážení diváci. Pojďme se společně podívat, jaké kulturní akce nás čekají v příštích dnech. První pozvánka hned patří fanouškům filmu. V tachovském kině Mže se bude promítat film Rambo – Do pekla a zpět. John Rambo, legenda filmového plátna, se tachovským divákům představí ve čtvrtek 26. září v 19.30. V ten samý den, tedy ve čtvrtek 26. září, se v Muzeu Českého lesa uskuteční přednáška Lesní řemesla na Tachovsku od 17 hodin. Jejího autora, inženýra Jiřího Kaderu, jste mohli vidět například při výpalu historického milíře při dní Českého lesa v roce 2008. Kromě stavby milířů se zabývá také jinými řemesly, což ukáže právě na této přednášce. Všichni jste srdečně zváni. V pátek 27. září v 19.30 vystoupí v kině Mže amatérský divadelní soubor Komedianti. Tentokrát uvedou derniéru hry Bubáci pro všední den. Soubor se ujme stvárnění povídek Mimořádná událost, Mrtvá kočka a Jak pupenec ke štěstí přišel. Vstupenky v předprodeji v infocentru na náměstí. Vstupné je 50 korun. Tachovské kino Mže bude v úterý 1. října v 19.30 promítat americký sci-fi thriller Riddick. V hlavní roli se Vin Diesel představí ve své slavné roli antihrdiny nebezpečného trestance Riddicka. Fanoušci českého filmu by mohli přivítat promítání filmu Vrásky z lásky. Herecký koncert v něm rozehraje Jiřina Bohdalová a Radoslav Brzobohatý, také Jiřina Jirásková nebo Ivan Trojan. Vrásky z lásky se budou promítat ve středu 2. října v 19.30. Od 30. září do 6. října probíhá týden knihoven. Tachovská knihovna vyhlašuje stromkování. Výtvarnou soutěž o nejkrásnější vánoční stromeček pro děti do 15 let. Soutěž probíhá od 1. října do 18. listopadu, takže malujte, lepte, vyšívejte nebo třeba upečte svůj vánoční stromeček a přineste ho do knihovny. 2. října vyhlašuje knihovna čtenářskou amnestii. V tento den mají čtenáři možnost vracet knihy bez sankčních poplatků. Ten týžden, tedy 2. října, také v knihovně proběhne vernisáž výstavy fotografií Jana Picky. Začátek vernisáži je tedy ve středu 2. října od 16 hodin. Městské kulturní středisko si připravilo na sobotu 5. října pohádkové odpoledne s Plzeňskou filharmonií. Koncert pro velké i malé s uměleckým přednesem Otakara Brouska tedy začne v sobotu 5. října v 15 hodin. V ten samý den se koná vyhlášení výsledku celostátní literární soutěže Tachovská Reneta. Vyhlášení proběhne v 16.30 v kině Mže. Po vyhlášení výsledků v sobotu 5. října v 17.15 bude mít Bára Štěpánová besedu s názvem Z mého života. Předprodej lístků je v infocentru na náměstí, vstupné je 100 korun. Všichni jste srdečně zváni. Doufám, že jste si z této pestré nabídky akcí našel každý to své. Těším se s vámi brzy na viděnou.